Ale tak ty jsi nám konečně přišla ukázat svého nového kluka, nebo jak to je? Krásně jste vyladěný. Ano, je to můj nový kluk, kterého znám už asi 21 let, teďka už skoro 22, je to můj bráška. A musím říct, že i v hlasu z nás dělali pár. Nevím, jestli je to tím, že máme tak dobrý vztah, a nebo že se k sobě hodíme. Ale vy si nejdete zase tolik do podoby, protože brácha je tmavovlasý, ty jsi jako světlovlasá, i ty oči máte trošičku jiný, tak ono se říká, máte i společný otce. Tak znáte to, mlékař šel kolem, že ne, jako to samozřejmě ne, ale ono to je vždycky těžko říct, protože někdo říká, že jsme oba dva podobní na mamku, já, že jsem více na tačku, Dalibor, že je někdy více na tačku, ono to je tak diskutabilní a často to záleží na tom, kdo naše rodiče znal jako první, ale jako kdybych zhubla, tak bych si byla s ním více podobná. To bylo přímé, opravdu. Hele, a brácha je vlastně taky muzikant, tak ty prozrať mi, co děláš. Občas bubnuju, občas si něco broudám. On kecá, bubnuje často a je skvělý. Momentálně děláš videa zase s dalším bubeníkem, který je momentálně pokládaný za takovou evropskou špičku. Já si za tebe musím chlupit sama, Dalo, musíš Ale ona to je zařídíš, úžasná. Ne, ale mě strašně baví, když mluví, ona je taková dost k věci, striktní a občas z ní vypadne opravdová perla. Já jsem na něho prostě pyšná. Hele, a ještě mi řekni, jak jste se vyladěvala, jak jsi scháněla šaty na Miss? Já si musím říct, že já mám takový oblíbený svatební salon. Spolupracuju s ním vlastně od doby, co vystupuju takhle jako na Gospel Nightu, tak vlastně potřebuju vždycky takové krásnější šaty. A tam i tak nádherné šaty právě spolupracovali s miskama a s dalšíma a dostala jsem se takhle jakože k tomu strašnou náhodou a od té doby na ně nedám dopustit, vždycky tam najdu šaty, které mi padnou, teda doufám. A kravatu pro bráchu ti taky půjčili? Kravatu pro bráchu mi půjčili právě, abychom dneska k sobě jako Ladili.